Poprvé od prosince Sparta opouští domácí hřiště s prázdnou. Opět je to po derby. Ptám se Václava Kotala, proč jste dnes neuspěli? Tak myslím si, že hlavně rozhodl špatný vstup do utkání, kde, jsme, kde si myslím, eh, nedokážu pochopit, proč jsme hráli tak vlažně, bez důrazu. Jo, soupeř se dostal do a pak už, pak už to bylo z naší strany taková spíše méně křeč. Nedokázali jsme mít více trpělivosti v té finální fázi a i když jsme, když jsme soupeře mnohonásobně přestřelili, tak bohužel prostě do branky nám to nespadlo. Je trpělivost to, co vás nejvíce aktuálně trápí? O tom jste totiž hovořil i po minulém utkání s Mladou Boleslaví. No tak je to ta trpělivost připravit si, připravit si tu šanci tak, abychom ji mohli realizovat. Je to všechno uspěchané, samozřejmě za toho stavu 0 se to dá pochopit, ale, ale, myslím si, že kdybychom měli více v klidu v té předfinální fázi, tak jsme, tak jsme, si mohli určitě ty šance vypracovat lepší. Ale i přesto jsme tam šance měli, Láďa Krejčí na střel, tyč, to jsou prostě situace, kdy to buď to tam spadne nebo ne, bohužel. Je něco pozitivního, co byste našel na dnešním utkání? tak pozitivní, jo, tak těžko, těžko samozřejmě, když prohrajete 1-0, hledáte pozitivně, ale snaha byla, Já nemůžu, za druhý poločas určitě se kluci snažili, ale bohužel nám to tam nespadlo. Já vám děkuju. Taky děkuju.